O té cestě mluv opatrně, nechci je urazit. Mluv politicky korektně. Samozřejmě, tak. Samozřejmě. Cinemark uvede. Co Alžírsko? Zamilovala jsem se, Rašide. Exotika? Exotika, za to nemusím tak daleko, couhnu se po Barbesu a vyjde to na stejno, ne? Rodina Verneyových se vrací. To byla nadsázka. Mě pobavila. Politickou korektnost nesnáší. No jo, vlez do prdelkou na věky věku. Myslel jsem, že tam není masový turismus jako v Tunisu nebo v Maroku. Ano, v katedrále v Alžíru jsme byli jenom my dva. Se nedivím. Scénář a režie? V naší krásné zemi se přece žije přesladce. Nasávám vůni kravinců, nabíjí mě. Máme se tu jako v bavlnce. Nesouhlasíte? Mě Francouzi štvou. Proto jsme se s Odil rozhodli odjet do Izraele. Čchao a já odjíždíme do Číny. My do Alžírska. My do Bombaje. Do Bombaje? A to jako proč? Narazím v Bollywoodu. To snad ne. Do Indie, země, kde se lidi klaní krávám. Mám nápad. Zeťákům vštípím lásku Francii. Budou milovat Francii. No ovšem, vy nás vždycky mile překvapíte. Co jsme komu zase udělali, Claude? Co? Nevím, já fakt nevím. Vždyť se potkáme v porodnici. Ty nerodíš v Indii, zlato? Letím až pak. Skočte, skočte! Ten je černý, jako Senegalec. Hodně, hodně černý, že? Až neobvykle. Ne? Co jsme komu zase udělali? Černošské geny zvítězily. To je pravá síla Afriky. Je až příšerně černý. Tobě to snad vadí? Ne, ani trochu, co tě napadá, jen akorát, že Lor. Lor je blondýnka, myslel jsem, že... Prostě to konstatuju, nic víc. To ve Francii snad ještě smíme, konstatuju, ano, tečka. Ano, ano, ano. Prostě to jen konstatuju. V kinech od 28. února.